sranda, to nenatočíme jen tak. To je prdel. Přátelé. Zázrak by byl? To by byl, no. Dobrý, tak. Pozvat. Tomáši, teda, to je hrozný s tebou. No to jo. To ořízneš, ne? A ty vole, ořízneš to. Hlavně na tu Českou televizi, na Novu, na O2 TV a Primu, co tam budou zítra. A samozřejmě na tebe nejvíc. Ještě jedno. My si to jenom zkusíme, jo? Tak počkej. Je to dobrý? Takhle? Ty tady řekneš, děkujeme. Tého roku hodně zdraví, štěstí, radosti. Ať má svůj řád, pak svůj tam je. Tak už to víte. Mama nasadila tu svou, bacha. Milí přátelé. Želová, vole. To je ve škopkárně někde, ty ho máš tady v okénku. Příbory při pravý straně, že jo? Příbory při pravý straně, to je pořádku. Jo, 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 ať tam nejsou vidět ty z***ně kalhoty pracovní. To dobrý, ne? Já to bylo spíš ze spoda. Jo. Řekli to videa jako, no tak já si s tebe postavím.